Takže ahojte lidi, já jsem XX krát 1312XX a dneska budu bohužel poprvé v historii hejtovat Míšovy šílenosti. Pokémon Go Song Be Misha for Kids. Je to jeho nejnovější song a jdeme si to pustit. No podle toho, co už tady slyším a vidím, to je anglická verze jakoby Minecraft, český Minecraft song. To je akorát, že o Pokémon Go a je to v angličtině, no ale dobře. Jako vážně, my iPhone, jo? My iPhone. Kurňa, je mi skoro 13 a je mi teda jako 12, no dobře. Bude mi skoro 13 a nemám iPhone, mám Lenovo. To je na půl iPhone, no dobře. Ale jako je mi skoro 13 a nemám iPhone. A to si vemte, že prostě Míšovy šíleností má iPhone. Taky se podívejte na ten subscribe za Loco Song, za nějaký blbý videa a za Pokémon Go a za Minecraft Song a já nevím co všechno za ty hovadiny, abych to nemluvil prostě. No, ale je jako za takovýhle blbosti prostě má tolik odběratelů, zhlédnutí, peněz a už ho i zablokovali v lajkách, protože když mu dám like, nic se nestane, protože my vidíme jakože jeden, ale určitě Míšovy šílenosti nebude mít jeden like. No a když dám dislike, tak to ani v podstatě nejde. No dobře, dá. No, tady jdeme si to pustit dál. Ach jo. Podívejte se na tohle, na ten jeho jazyk a na tohle. Počkej, to není normální. Možná jste se chvilku viděli černo, ale nevadí. Podívejte se na Míšu šílenosti a na to je podoba, ty vole. Jo, takže on zpívá all day long. Takže to znamená všechny hodiny něco. Celý den něco, že hraje Pokémon Go. To je fakt jako... To je fakt, že to je akorát jenom prostě... To je prostě Minecraft song v anglické verzi, akorát, že to není o Minecraftu, ale o Pokémon Go. To je jinak úplně stejný. A stejně tam jenom zpívá I play Pokémon Go every day, anebo jenom I play Pokémon Go. A kdyby nebylo tady toho jeho bráchy, nebo co to má, tak nemá ani jednoho kytaristu, jakože vážně. Jo, tady to je další ten. Sedí v autě, určitě stojí někde na zahradě, má někde otevřené dveře a sedí za volantem akorát. Takže nic jiného.
Bys tak si někde na zahradě, jinak by se vycípal hned. No a teď konec songu, jenom I play Pokémon Go every day, anebo jenom I play Pokémon Go. To je celý song. Teď to úplně dává smysl. We have it, hit 150 subs. No, takže to znamená, kdo nerozumí teda anglicky, že je on kid a má 150 subscribe. Což tomu dám like taky, protože to je naprosto. I play Pokémon Go, to je fakt. Tak se uvidíme u dalšího videa a ahoj.